České odpoledne na rádiu Blaník. Báro, vy jste po 12 letech vydala z Brusunové album Belleville. Proč to trvalo tolik let? Trvalo to tolik let, protože nebyl materiál, nebyly autoři, nebyly písničky. Já jsem čas od času někoho oslovila, ať už známé, renomované, skvělé skladatele, nebo naopak úplně neznámé. Ale nic z toho, co jsem dostala, mě nenadchlo. Nic mě neinspirovalo, nic mě nemotivovalo. A já jsem toho názoru, než natočit prostě průměrnou desku jenom proto, aby prostě byla deska, tak je lepší netočit nic. A já jsem v tomhle tom trošku lajdák, já tak jako tu svoji kariéru zase tak úplně neřeším a vím, že tohle třeba z mediálního hlediska není rozumný tah, ale prostě nechala jsem to být a říkala jsem si, prostě nebudu točit, dokud se někdo neobjeví. Pak se objevil, nebo já jsem si objevila Vaška Lojda Bártu. No a co si máme představit pod tím názvem Belleville? Tak Belleville je název jedné z písní na albu a mně ten název přijde sám o sobě velice hezký, zvukomalebný. Navíc je tam to Bčko, tak jsem si říkala, i výtvarně to bude na tom obloze hezky vypadat, prostě B, B, B. A Belleville je město krásy, město snů, město lásky. Bylo to vždycky místo, kam se uchylovali lidé na hraně společnosti, lidé s rozervanou duší. Mimochodem v Paříži je jedna taková čtvrť, kde žili významní kontroverzní umělci. A stejně tak jako tuhle písničku, tak ke všem ostatním napsal texty Honza Dvořák, který právě dal tomu albu úžasného ducha a dodal mu obrovskou nádhernou dimenzi. To album bylo představeno také jako vzpomínka na Petra Muka. Tak kde tam najdeme na tom albu nějaký odkaz na něj? Tak je tak celá album otextoval Honza Dvořák, což byl dlouholetý přítel a dvorní textař Petra Muka. Takže si myslím, že ta poetika těch textů je blízká Petrovi. A protože byl Petr můj velký kamarád a moc mi chybí, tak jsem prostě mu to chtěla věnovat jako na památku. Ale samozřejmě je tam jedna skladba přímo pro Petra. A to je závěrečná skladba PM, kterou já osobně považuji za nejkrásnější skladbu celého alba.